咿呜啊啊，轻轻哇啦哇啦乒乒，咿咿呜啊啊，轻轻哇啦哇啦乒乒，咿咿呜啊啊，轻轻哇啦哇啦乒乒，咿咿呜啊啊，轻轻哇啦哇啦乒乒。Ahoj, vítám vás u Martinu, prvního vlogu, úvodní s mou postavou. Tady ahoj, ahoj lidičky, ahoj. Vítám vás u Martinu, prvního vlogu seznamování. Vidíte, videa jsem natáčel, omlouvám se, že jsem nedělal úvodní vlog, předtím než jsem začal natáčet videa. A za to se fakt omlouvám, ale je tu prostě vlog a já chci se zeptat na všechny otázky, co mám tady, aha, ne tady, ale tady, této kebury. A je, prostě jestli se, no ty otázky tam to řeknu. Vidíte, že natáčím Minecraft a GTAčko. Nevím, ještě jsem neskoušel nic jiného, ale zkoušel jsem třeba Need for Speeda, ale tady na čím to natáčím, tak to nejde. Natáčím to na, jestli chcete se za to, na čím to natáčím, tak natáčím na Camtasia Studio 8. Nebojte, dělám tutoriál, to uvidíte všechno, ale všechno na mém kanále. A chci se vás zeptat na pár menších nebo větších otázek, je to jedno, jak to poberete vy. Tak, já si vzpomenu, počkejte. Jak se vám vaše videa, ne, jak moje videa, moje, se líbí, protože jsem amatér, který natáčí prostě jenom blbá videa, které to neumí a nebude to umět, chápete? To je inteligence, ne, blbost, inteligence, není žádná inteligence, ale prostě chci se vás zeptat, jestli se moje videa líbijou a jestli mě máte rádi. Tak, je to prostě, jak to říct, debilita na prvním místě. Jestli to můžu tak říct, můj kanál je debilita na prvním místě, která se prostě nedá změnit. Prostě to bude debilita a bude to vždycky debilita. Teda blbě, je to debilita a vždycky to bude debilita. Pardon, já jsem strašně, mě se dneska vůbec ale nechce mluvit. Nevím, proč natáčím, nemám vůbec náladu na toto, ale prostě jsem chtěl udělat video, vlog a prostě musel, mě to nutilo, protože jsem byl celý den doma a přemýšlel, co udělám. Co já budu dělat, když odjede má maminka pryč, hodničkem do práce. Přemýšlel a najednou jsem vymyslel. Nebudu říkat fláce, ani básnice. Vymyslel jsem, že budu natáčet vlog, který se vám možná bude líbit a možná ne. Za to se omlouvám, jestli se vám to nebude líbit, tak prostě víte co, ale nechci, abyste to dávali. To je už vaše možnost. Úplně, jestli mě dáte palec nahoru nebo dolů. To jsem neměl říkat. Ne, nic jste neslyšeli, jo? Tak. Jedna. Nasáte první. Jo, 14. Já furt pletu to. A nevím, co dál říct. Ty otázky mě vypadly. Prostě. Já si vzpomenu. Pejte se do komentů, píšte otázky na mou postavu, jak debilitská je. Prostě debilita je na první místě. Moje debilita je vždycky na první místě, jestli vaše není, protože moje je větší. To zjistíte, když budete se mnou třeba ven, nebo někam budete hrát, něco se mnou hrát. To nedopadne moc dobře, když budete se mnou hrát. A omlouvám se za to ještě, že
že, jo, že, jo, že nenatáčím, tak jsem třeba celý týden nenatáčel, to se prostě omlouvám za to, to jsem nechtěl, prostě nestíhám, školu nestíhám, prostě nic nestíhám, je to na nic, ten celý život je na nic. Ne, není ta silé na nic, ale prostě ta čtvrtka, nebo ta čtvrtka z té čtvrtka, ta čtvrtka z té čtvrtky je špatná. Jestli toho nepochopili jste, tak se mě zeptejte, já vám to vysvětlím, když mě zpravu. Tak a nevím, kolik se podívám se, kolik, jak dlouho natáčíme. No vidíte, natáčíme krásných 5 minut a taková debilita. No, chtěl jsem natáčet 10, no ale možná to už vyločíme, protože já melu, ale strašně blbosti tady melu prostě. Na to omlouvám, že to je dneska den. No tak nic. Všechny otázky, co budete mít na mě, tak píšte do komentáře, nebo natočte video a pošlete mi to do mého kanálu. Já se na to krásně, hezky podívám, zasměju se a seru se. No to je jedno. A tak prostě hezký den, hezký noc, hezký rok, hezký měsíc, všechno možný k vám přeju, protože to je strašný se mnou, já musím končit. Tak ahoj a loučím se s váma.